Za největší nebezpečí považují soukromníci i svobodní tažení současné vládní garnitury proti malým a středním podnikatelům, čímž podle nich ubývá lidí nezávislých na státu. Počet živností, které končí, se neustále zvyšuje. Bude se zvyšovat ještě více, jak budou nabíhat nové zákony. Myslíme si, že tento problém je tak veliký, že se může stát, že drobné podnikání úplně zanikne ve velkých řetězcích. Snaha zabránit těmto hrozivým scénářům právě vedla svobodné a soukromníky k tomu, aby spojili síly. Tady dáváme k dispozici koalici, která má dobrou šanci na to, že překoná 5%. Ukazují to průzkumy, které už zkoumají, jak by lidé volili v těch jednotlivých krajích tuto společnou koalici. Ukazuje se, že to nebude ztracený hlas a to je strašně dobře pro voliče. Lídři svobodných a soukromníků upozorňují, že se rozhodně nejedná jen o zájmy podnikatelů, ale ve hře je spousta pracovních míst. Největší zaměstnavatel jsou vlastně malé střední podniky. A dneska to vidíme v přímém přenosu Ostravy, co se stalo. Obrovská firma, která byla vyzvedávaná kdysi, tak spadla a s ní spadne 30 000 lidí. S těma zaměstnancema bohužel bude muset vláda nějakým způsobem vyřešit tu situaci, ale s těma malýma podnikama, ty kdyby teď podpořila v tom v rámci toho kraje, tak ti by absorbovali většinu těch zaměstnanců nebo těch lidí, kteří by chtěli pracovat. Volby do krajských zastupitelstev, ve kterých by svobodní a soukromníci rádi uspěli, se uskuteční letos 7. a 8. října. Věra Dušková, Televize Praha.